Takže ahoj, i se psem jsme se v pátek vydali odpoledne za deště podívat do středních Čech, kde už jsem nebyl možná skoro měsíc na tomhle místě, nebo 3 týdny určitě, a abych zjistil, jak to tady vypadá se stavem hřibovitých hub, hlavně se stavem těch vzácných druhů hřibů. A mám tady pro začátek, tady mám tyhle ty dva vzácnější hřiby plaví, který tady vlastně rostly úplně od začátku, byly to úplně první houby, který jsem točil na video. Tadyhle je jeden, krásně vyvinutý plodnice. Tadyhle je druhý. A spíš mě zajímá, jestli porostou nějaký i chráněný, třeba hřib královský nebo hřib Fechtnerův, jo, mohly by být. Ještě jsem je tady letos neviděl, vlastně jednoho rozkrojeného hřiba královského. Někdy v červenci. A tyhle jsou fakt skvělý. Jsou perfektní. Jsou tady takhle asi necelý metr od sebe. No jo, začíná se mi to tady líbit. Mám tady hned dva vzácnější druhy vedle sebe. Tady to je hřib přívěskatý, má trochu rozpraskaný klobouk z těch teplejších dnů, které byly teďko. Jak na dnešek se docela pochladilo. Myslím, že to bylo pro ty houby už potřeba. A hlavně ta vláha zase padá. Tak tohle to je hřib přívěskatý a tady vedle jsou pekelníci. To znamená hřib satán. Boletus satanas. Krásný mladý plodnice. Je vidět ten červený třeň, to je typický k němu. Existuje ještě hřib satán, který je celý žlutý. Jo, je to velmi vzácná forma a říká se mu hřib satan hlohový. A ten tady, nevím, jestli ho tady najdu, tady jsme ho snad ještě nenašli. A tadyhle je ještě jeden. Takže jo, jdu se podívat dál, vypadá to nadějně. A máme tady další nový druh pro letošní rok. Je to z řady klousků a je to klouzek žíhaný. Nejčastěji ho najdeme pod borovicemi, ale vzácně se stává, a to je zrovna tenhle ten případ, že roste i pod břízami. Je to tady na okraji cesty, roste tady už několik let, ho tady sledujeme. A poznáme ho hlavně, nejvíc podobný je klouzek zrnitý, který má ten klobouk malinko světlejší. A poznáme ho hlavně podle toho, že na bázi třeně to mycelium, to podhoubí, vlastně to připojení podhoubí, má růžovou barvu. No, tady to je dobře vidět. Má to tam prostě růžovou barvu. Jinak dokáže dorůst, tady je vidět, že na pórech, že i tenhle ten klouzek může být napaden nedohubem, tady zrovna je. A tady máme další plodnice klousku žíhaného. Dobře, tam je vidět to, ta růžová báze toho třeně. A tady máme už dospělé, velmi vzrostlé plodnice hřibu satana. Super houbičky. Nádhera. Tady je takhle 4. Trávě. Ano, přátelé, asi jsem na jiném kontinentě, v úplně jiném podnebí, protože tohle to tady roste. Takovýhle kaktus krásný, a normálně tady regulérně roste. Je pravda, že to je na hodně vyhřátém místě, kam jde celý den vlastně slunce, když svítí. A je to normálně takovýhle, má to tak 30 cm na vejšku. Já jsem si blbě zrovna nechal v autě metr. Ty ostny jsou dost ostrý. Normální regulární kaktus. Nevím, co to je za druh. Možná někdo z vás pozná, napište to když tady do komentáře. Protože to je hodně zajímavý, s tím jsem se ještě nesetkal v přírodě. Tadyhle je ještě jeden. Nevím, jestli je sem někdo nasadil. A nebo jestli tady opravdu takhle rostou přirozeně. Každopádně vím, že jsem se s tím ještě v přírodě nesetkal. To není možný, tady je další.
A krásně rozvětvený, prostě zdravá rostlina, jako jo, není ničím napadený. Ani jako nejsou tady žádný známky, že by ho sem někdo sázel, jako jestli ho sem někdo nasadil, tak určitě ne letos. A co to vidím tady? Tady je další a zase jiný druh. To není možný. Kaktusy jako v České republice, tyjo, to jsem teda ještě neviděl. A tohle to je normálně placatý. Hodně ostrý ostny. Víte někdo, co je to za druh? Určitě to tam do těch komentářů napište. Protože to je bomba. No a tady jsou další. To prostě není možný. Jo, zase ten placatej. Fakt vůbec netuším, co to je za druh. Vůbec se v těle těch kytkách nevyznám. Tadyhle jsou malý ty, vypadá jak okurky. Nakládačky. Tadyhle už je větší okurka. A tady je celý okurkovník. Jo. Prostě, a jsou tady takový jámy. Tady kdysi totiž byli rusáci. Za Komančů tady byli rusáci nakvartírovaný a měli tady cvičák. Jo, byl to vlastně zakázaný, uzavřený vojenský prostor. A tady mají prostě, tady měli nějaký zákopy vykopaný nebo něco takového. A na těch svazích těch zákopů bývalých vlastně rostou tyhle ty kaktusy. Ale netuším, jak se sem dostali. Prostě, ale jsem s tím totálně unešený. Tady jsou další, no tady to jsem vlastně ukazoval. Jo, tadyhle je další. A je jich tady fakt plno. Takže pište do komentáře, kdo by poznal, co je to za druh kaktusu. A kousek od kaktusů jsou tyhle ty krásný ryby satani. No, už velký, já jsem si blbec nechal v autě ten metr, který jsem říkal, že budu povinně nosit sebou. No, zrovna tady by se hodil. Ale myslím, že mají přes 20 cm průměr ty klobouky. Okolo 25. Ano, přátelé, já mám tady další houbu, respektive trsy hub, o kterých jsme si letos ještě nic neříkali. A je to žampion Bohusův, neboli pečárka Bohusova. Je právě dobře poznatelná, je to jako jediný žampion, který roste takhle v trsech, v bohatých trsech. Tady z toho místa už je znám dlouho. No, tady jsou tyhle ty úplně začínají, takže nejsou na nich ještě vidět všechny ty charakteristické znaky. Ta houba je jedlá, ale nesetkáme se s ní zas tak úplně často. Jo, najdeme ji takhle v listnatých lesích. A ten klobouk, právě ty klobouky jsou takhle nejdřív zavřený. Postupně se na nich objevují takové šupiny. Ve finále ten klobouk rozpraská, může mít i 15 cm. Jo, jsou to pak hrozně krásný trsy. Ten třeně, od třeně ke klobouku takhle v mládí, to je propojený takovým velem, nakonec to praskne a je z toho dvojitý prsten. Jo, lupeny jsou zpočátku bělavý, jo, potom v takovém tom středním věku jsou růžový a jak ta houba stárne, tak tmavnou a nakonec mají až čokoládově hnědou barvu. Je to hrozně krásná houba, krásný trsy a já je teda sbírat nebudu, protože mi přijdou docela vzácný. Letos jsem je ještě neviděl, tady je vidím teďko poprvý. A nevím, jestli se sem dostanu, až budou velký. A to se tak za 4, za 5 dnů. A o kousek dál jsem objevil trs už vzrostlých pečárek bohusových. Je to bomba. Sice se nám tady trošku schovává, ale nemělo by nám to vůbec bránit v tom, abychom si tuto dobře poznatelnou houbu představili v plný svý kráse. Takže tady vidíte ty šupiny charakteristické na klobouku. Jo, uprostřed jsou menší, je ten klobouk jako tmavší. A postupně ke krajům jsou ty šupiny větší. V takových pravidelných kruzích, jakoby dá se říct. Jo, já jsem tady jednu, co rostla samostatně, vyndal. Jo, tadyhle jsem odtrh, ten prsten ještě není oddělený, je vidět, že je s tím kloboukem ještě spojený, tak jsem tady kousek odtrh. Tam jsou krásně vidět ty růžové lupeny. Úplně v mládí jsou bělavý, pak jsou takhle růžový a nakonec až čokoládově hnědý. Jo, ta houba je hodně mohutná,
Ten třeň je na konci kořenující, jo, takový vřetenovitý a kořenující. A jak říkám, je to houba jedlá, ale ne příliš častá. Jo, takže já je teda nezbírám pro jídlo. No. Takže takovýhle krásný trsy ona dokáže tvořit. Jo, teď už ty klobouky má, některý mají už okolo těch 8 cm, bych odhadoval. Takže to je pečárka bohusová. I tady jsem narazil na nejedlé ryby medotrpké. V předchozích záběrech z dneška jste viděli ryby satany, kterým se na první pohled můžete tenhle ryb medotrpký podobat. Jo, barvou klobouku prostě, ale ten ryb medotrpký má vždycky žlutý třeň, jo, s hnědou bází, většinou ty báze bývá na hnědlý, a žlutý pory. Jo, když to ten satán, pokud to není ten ryb satán lohový, který ho jen tak nenajdete, opravdu je známý zatím jenom z jednoho místa nebo ze dvou míst u nás. Jo, takže ty pory má tenhle ten ryb medotrpký žlutý. A tadyhle je další, jsou krásný mladý houby. Tadyhle jsou ještě dva, tadyhle je jeden malinký a jeden o něco větší. A nakonec je tady těchto hub hodně, tak proč si neudělat porovnávací video těchto dvou druhů? Tady vidíme, že oba dva na řezu modrají. Ten ryb medotrpký, který je na levé straně, modrá víc a v bázi třeně nejprve zrůžový a po chvilce takhle znědne. Jo, na ty spodní části třeně. Tady je vidět, že i zvenku je ta spodní část třeně, ta báze je hnědá. Ty pory jsou žlutý, na omák takhle okamžitě modrají. Chuť má velmi hořkou, svíravou, prostě přesně medotrpký, nejprve nasládlou a potom hořkou a svíravou. Ryb satan je, ten je většinou takový robustnější, ten třeně takový soudkovitý. Jo, v tom třeni tolik nemodrá, jako v tom klobouku. Takhle ty pory na odtlačení tmavnou. A to ještě až po chvíli. Jo, takhle po chvíli začnou tmavnout ty pory, no. A jsou u těch klasicky zbarvených plodnic, jsou takhle červený krásně ty pory. No a i ten třeň má většinou takhle červenou barvu s jemnou síťkou. I když ta síťka tam nemusí být po každý, jo, nebo hodně málo vyvinutá může být. Tady je zrovna vyvinutá celkem dost. Jo, tak to jsou hlavní rozdíly mezi rybem medotrpkým a rybem satanem. Jo, ale vidíme, že ta barva klobouku je hodně podobná. Jo, takhle ty vršky těch klobouků jsou hodně podobný. A často rostou pohromadě tyhle ty houby. Hned vedle sebe. Takže už jsme se přesunuli na další lokalitu, kde jsem byl vlastně minulý týden, ale tak vydatně prší, že nevím, jak tady dlouho vydržím. A mám tady holubinku, jednu z nejedlých holubinek, známá holubinka vrhavka. Je to snad jediná holubinka, která je údajně i slabě jedovatá, že po větším množství by vám snad mohlo hrozit nějaká nevolnost, ale větší množství tyhle houby rozhodně nepozřete, protože úplně neskutečně pálí. Jo, takže to je až nemožný sníst větší množství tyhle holubinky. Je krásně červená, roste pod smrky, má takhle bílý lupeny, i tu dužninu má bílou vevnitř a jak říkám, je nejedlá, je silně pálivá. A na jednom místě tady narostly tyhle dva krásný ryby legalové. Mají krásně vybarvený klobouky a ani nejsou tak jako ty předtím okousaný od slimáků. Trochu jo, ale ne tolik. Tady kousek od legaláků. Je tenhle ten ryb přívěskatý, začínající. Jako já myslím, že teď ještě první půlce září se tyhle ty ryby ukážou. Možná i díl, uvidíme, jaký bude počasí, ale teď teda hodně vydatně zapršelo. Tak doufám, že ještě něco poroste. Tak jo, my to pomalu balíme, protože už déšť docela zesílil a nedá se stejně pořádně v tom ani filmovat.
všechno je mokrý. Tady mám ještě jednoho ryba smrkovýho mladýho. Jinak si myslím, že tohle video zase je malinko milá změna. Byly tady nějaký nový druhy, hlavně na ty předchozí lokalitě. Hodně vydatně tady zapršelo a prší, takže si myslím, že houby budou. Mimochodem, mělo by se to přesunout i na Moravu, tohle ten déšť, takže doufám, že zaprší i vám tam a budete tam mít na podzim houby. Pevně v to doufám. Jinak vám hrozně moc děkuju za vaši podporu, za ty palce nahoru a všechno vůbec. Odkazy na užitečné stránky najdete na, dole v popisku pod videem nebo nahoře v logu tohoto YouTube kanálu. A nevím, kam ještě pojedu zítra, protože místo zítra jsem se měl dneska do těch středních Čech, ale uvidím, něco určitě vymyslím. A zatím se mějte krásně a přeju vám příjemný víkend. Ahoj.